Přítomnost neznámých tvorů je předmětem neustálých debat. Následující příběh je inspirován možností jejich existence. Některým divákům může připadat tento materiál mimořádně barvitý a znepokojivý. Pořad je nevhodný pro děti. Páni, vy fakt neumíte házet. Víš, že mi říkali buldozer, ne? To jako tak pomalej? No tak, kámo. Jenom žertuju. Můžu? Tak pohneš se už. Přihraj. Co plánujete na víkend? Já nevím, myslím, že zajedeme do města, dáme pár piv, nějaký ženský. Ha, znáš to. Jo, moc rád bych odsud tenhle víkend vypadl. Pěkná přihrávka. To je Santos? Co to dělá? Dělá si srandu? Hej, Santosi! Vstávej! Santosi! To usnul za volantem? Hele, vzbuď se! Santosi! Moment, není mu něco? No, nehejbe se. Kámo, plyn! Kluci, rychle, rychle! Existují tvorové, které věda odmítá uznat. Tam dole něco je. Když to naše oči vidí, když to naše kamery zachytí. Co je to? Existuje to? Jsou tam příšery! Věříte? Skupina Nova uvádí Akta Z. Upír Strigoi. V srpnu 2010 ztratila ropná společnost Palico kontakt s odlehlým vrtem v poušti Nového Mexika. Nebylo jasné, zda se zaměstnanci stali obětí toxického plynu, radiace nebo dokonce teroristického útoku. Palico, jednající s maximální opatrností, kontaktovalo společnost Enigma, soukromou firmu, aby to prošetřila. Velitele Noela Conra a specialistku Elise Muniovou doplnili dva vědci ze společnosti Enigma, doktorka Naomi Robsonová a doktor Seldon Fisher. Ačkoliv byl tým schopen čelit různým potenciálním hrozbám, včetně násilného odporu, to, co na místě objevili, bylo daleko nebezpečnější než to, na co se připravovali. Toto jsou jejich záběry. Nech ho. Chci nejdřív projít zbytek tábora. Tenhle nám neuteče. Rozumím. Jak vypadá radiace Robsonová? Zatím dobrý. A co plyn? Negativní. Mělo by to být dobré. Tohle jsou kanceláře. Opatrně. To je město duchů. Můžeme? Clear. Čistý. Kde jsou všichni? Co se tady sakra stalo? Vypadá to, jako by si všichni odskočili a už se nevrátili. Ať se tu stalo cokoliv, bylo to tak rychlý, že ani nezavolali. Telefon je v pořádku. Dobře, jdeme dál.
Haló? Pane, jste v pořádku? Pane? Prohlídněte ho, doktore. Tak se podíváme, co z těla poznáme. Rozklad tkáně. To by mohlo ukazovat na zástavu srdce. Ať už to bylo cokoliv, vypadá to, že zemřel rychle. Do minuty, možná rychleji. Mohly to způsobit jak biologické, tak chemické látky. Projdu zbytek kanceláří. Rozumím. Vezmu mu krev na toxikologii. To je divný. Co? Tenhle člověk přišel o značné množství krve. Kam se poděla? Co má co krev společného s jedovatým plynem? No, třeba to nebyl jedovatý plyn. Mohl to být nějaký supervirus nebo jiná věc, kterou lidstvo ještě nezná. No to doufejme, že ne. Nejširší definice upíra je, že jde o bytost či člověka živého či mrtvého, který vám sebere životní sílu. Ze všech hlášení o výskytu upírů je nejstarší výskyt Strigoje, rumunského upíra. Strigoji má na paměti jedinou věc, a to sehnat potravu, nakrmit se. Stejně jako klíště se živí krví, k tomu potřebují vlastnosti, které jim umožní krmit se co nejčastěji. To zahrnuje změnu podoby, neviditelnost, rychlost, nadlidskou sílu. Strigoji je ze své podstaty nebezpečný. Connore! Poslouchej. Slyšíš to? Jo, slyším. Co je? Jsem v pohodě. Její maska je protržená. Neměla ochranu. Cože? Sakra. To čekáte, až mi vybouchne hlava? Říkal jsi, že smrt nastala do minuty od začátku působení. Přesně. To už skoro je. A nic zvláštního nevykazuje. Nemyslím, že to je ve vzduchu. Tenhle názor nezdílím. Jak je libo, doktore? Vypadá dobře. Dobře, najdi tu Krysu a vyšetři ji, Fischere. Uvidíme, jestli se něco dozvíme. To nedává smysl. Vyloučili jsme radiaci, jed, virovou nákazu, ale něco ty lidi zabít muselo. Nemyslím, že je to biologického původu. Musíme zjistit, co to je, a rychle. Změní.
Proměna podoby je v přírodě běžná. Je často k vidění u různých druhů hmyzu, co se narodí jako larva, a v dospělosti má pak úplně jiné tělo. Pulci vypadají skoro jako ryby, ale pak se z nich stane obojživelník, například žába. Strigoi se dokáže proměnit v různé tvory. Mohou se stát krysami a hady a podobnými tvory. Také se dokáží proměnit v několik domácích zvířat. Obecně do zvířat, co jim umožní se přiblížit k oběti. Ne samozřejmě ve skutečné podobě, ale jako psi a kočky. Domácí zvířata i ta zatoulaná se spíš dostanou k lidem. Vypadá to, že je něco složilo v běhu. Jo, to je fakt. Co si o tom myslíš? Vypadá to na nějakou zbraň. Fischere, vezmi jim vzorky krve. Jasně. Stejné jako předtím. Conre. Co to je? Jestli se tu ten pes potlouká dlouho, tak ho chci taky vyšetřit. Zkusím ho trefit uspávačkou. Co je? Kam zmizel? Myslím, že do toho kontejneru. Stát! Akta Z. Odhalení. Na zabití upíra obvykle stačí probodnout mu kůlem srdce. Ale rumunský folklor ukazuje, že zabít strigoje vyžaduje daleko důmyslnější postup. Podle rumunské pověsti jedna z cikánských metod, jak zabít strigoje, je důkladně zajistit, aby mrtví zůstali mrtví. Nejprve je údajný strigoj vykopán z hrobu, pak je mu vyňato srdce, rozříznuto na půl, do čela zaražen hřeb, pod jazyk umístěn česnek a tělo potřeno sádlem z prasete zabitého na svátek svatého Ignáce. Nakonec je mrtvola do hrobu uložena na břicho, aby, i kdyby strigoj povstal, zabloudila opačným směrem. Myslím, že utekl do toho kontejneru. Stát! Stát, nestřílejte! Zpátky, tohle stačí! Díky bohu! Díky bohu! Kdo jste? Jsem Weber. Clint Weber, pracuju tu. Rob Snová! Fischere, jeden je naživu! Díky bohu. Díky bohu, že tu jste. Upíři údajně způsobovali epidemie, ale to nepřenášeli jen nezbytně tím, že někoho kousli a vysáli mu krev. Je docela možné, že lidé začali na upíry věřit v době dýmějového moru. Mor je smrtící bakteriální infekce, takže původcem je bakterie. První otázka tedy je, jak jsou strigoji a upíři obecně spojeni s infekčními chorobami a způsob, kdy upír udělá z člověka dalšího upíra, velmi připomíná epidemii. Dýmějový mor způsobuje celou řadu odporných symptomů, třeba boláky, které prasknou a vyteče krev a hnis. A lidé si také asi všimli, že nejprve onemocní jeden člověk a později pak ostatní dostanou tu samou nemoc. A proto exhumovali tělo původní oběti, probodli jí kůlem srdce nebo usekli hlavu nebo tělo spálili, aby zabránili šíření dýmějového moru. Radiace nula. Tělesné funkce v pořádku. Říkám vám, jsem v pohodě. Tak to nám možná řeknete, co se tu stalo.
Tak to nevím, jasný? Ten den začal úplně jako každý jiný. Ráno proběhla běžná údržba, všechno bylo v pořádku. Tábor byl v pořádku. A pak, před obědem, přišla splání prachová bouře. Ale nevypadala normálně. Byl to oblak oranžového prachu. A tak asi za půl minuty nás všechny úplně zahalil. Jakoby přes nás někdo hodil deku. Přišlo mi, že mi vybuchnou plíce. Když to pak přešlo, a jen Bůh ví proč, zůstal jsem jediný naživu. Chci provést kompletní prohlídku. Nespusťte ho z očí. Já vážně nevím, proč mě podezíráte. Přežil jsem to. Nejsem hrozba. No, vyhrál jste v loterii, Weber. Přežil nepřežitelné. My to štěstí mít nemusíme. Ellis? V pohodě? Jo, v pohodě. Ten jeho příběh mi nesedí. No tak, Conré, oblak oranžového prachu. A mimochodem, z toho Webra mi naskakuje husí kůže. Tak se podíváme, co o něm mají. Zkus najít nějaké osobní složky. Ale vážně, Fischere. Všichni jsme v pohodě. Nemyslíš, že si to můžeš sundat? Máš pravdu. Je to vážně nutný? Jo. Vypadá normálně. Z jakého jste etnika? Scott, Ir, trochu Španěl. Trochu Cherokee, asi takovej voříšek. Máte v rodině choroby jako rakovinu, genetické poruchy, leukémii? Ne. Prodělal jste někdy spalničky, příušnice, neštovice, HIV? Ne. Nevíte o nějaké zvláštní odolnosti? Takže není žádný zjevný důvod, proč jste přežil. Vy jste doktoři, ne já. Vždyť jsem zdravej jak řípa. Dobře. Clint Weber, inženýr. U Palika je 3 roky. Ženatý, 2 děti, nic neobvyklého. Je tam fotka nebo nějaký průkaz? Pracuju na tom. Bože můj. Conré, podívej. Jestli tohle je skutečný Weber, pak ten náš chlápek v tom má prsty. To je průšvih. Zavolej odvoz, potřebujeme posily. Otevřete ústa. Otevřít? Co to sakra je? To je ta uspávačka? Webre! Zavolej odvoz, potřebujeme posily. Teď mi odepsali. Jsme v karanténě, dokud neurčí povahu toho viru. Nepřijedou. Nejde o virus, ti lidé byli zavražděni. Pane bože, Robsonová a Fischer. Jdeme. Moment, moment! To je Fischer? Pohyb! Fischere! Stát!
Stop! Vstát! Už ani krok! Neslyším! To není Fisher! Kam se poděl? Alice, pozorně poslouchej. Musíš co nejrychleji doběhnout do skladu. Jestli jsou vědci naživu, dostaň je do auta. Jestli se nevrátím, odjeďte beze mě. Co? Ne, Conrad, bez tebe neodjedu. Alice, jen běž. Robsonová! Fischere! Ne, Alice, střelbou ho nezabiješ. Cože? Není to obyčejný pes, ale něco víc. Kde je Weber? Webra nech na mě, ty musíš zmizet. Conre! Tak dělej. Alice, počkej! Alice! Ačkoliv utrpěla vážná zranění poté, co s vozidlem nabourala, unikla Alice Mooneyová těsně ze spáru smrti v Silver Rocku s pomocí kolegy Noela Conra, který taktéž přežil. Doktorka Naomi Robsonová a doktor Seldon Fisher takové štěstí neměli. Nehoda palika a následná úmrtí byla všechna oficiálně připsána na vrub úniku jedovatého plynu. Následný skandál donutil společnost ukončit činnost na americké půdě. Zvířecí srst a sliny nalezené na místě zabavila FBI. Žádné výsledky rozboru ale nezveřejnila a ta nejdůležitější část záhady tak zůstává neobjasněna. Jaké další síly hrály roli v tragédii takového rozsahu? A žijí mezi námi? Tento příběh nabízel možnost existence neznámých tvorů. Diskuze pokračují. České znění v DV agentuře SRO v roce 2013 vyrobila CERT 21 společnost s ručením omezeným.